Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Úkoly řešte pomocí odhadu. Takže odhadu žádné přesné počítání, stačí nám odhad. Tak se podíváme na to první tvrzení. Součet dvou stejně velkých čísel je větší než 20 milionů, jen tehdy, když jsou oba sčítance větší než 10 milionů. Tak ještě jednou pozor. Součet dvou stejně velkých čísel větší než 20 milionů jen tehdy, když oba sčítance větší než 10 milionů. Odhadem pokus 10 milionů plus 10 milionů rovná se 20 milionů. Aby to bylo větší, zvětšíme sčítance 11. 11 plus 11, samozřejmě milionů je 22 milionů. Ano, když bych to udělal menší, tak třeba 9 milionů. 9 milionů plus 9 milionů rovná se 18 milionů. Já tady nevidím problém. Ano, pokud mají být oba stejně velké ty sčítance, tak musí být větší než 10 milionů, aby ten součet dal 20. Tak, podíváme se na B. Na B tvrzení. Součet čísel 23 856 917 a 279 356 je menší než 200 milionů. Tak se rozhodněte, udělejte odhad. Pokud souhlasíte, že tento součet je menší, tak si dejte třeba palec nahoru. Pokud nesouhlasíte, dejte palec dolů, aby bylo jasné, co si myslíte. Máte? Tak. Tohle je přibližně tak. 24 milionů, tohle je přibližně 300 tisíc. Dohromady to dává 23 milionů 300 tisíc, a to je jasně menší než 200 milionů. Takže já bych bral, že toto tvrzení je pravdivé. Podíváme se na řešení. Ano. Výborně, takže takový odhad nám dokáže ukázat, jestli naše myšlenky jsou nasměřovány ke správnému řešení.